Ahoj, já jsem Boris Pazdera a minulý týden jsme se podívali na tu první regulaci, co se týče kryptoměn a co se teďka projednává na Evropském dvoře. Pokud jste to neviděli, tak se podívejte tady nahoru, nalinkuju vám tady to video, jedná se o transakce nad kryptoměnami a jaké možná tam budou omezení. A dneska se podíváme na tu druhou regulaci, která se týká stablecoinu a jakým způsobem je chtějí trošku regulovat. A když myslím trošku, tak velmi výrazně. Ale ještě předtím, než se podíváme na ty změny, co se týče stablecoinů a evropského trhu, tak pojď tady pod to video, dej tam ten like, protože věřím, že se ti tohle video bude líbit, ale zároveň tam klikni ten odběr, ať ti neuniknou žádné novinky, co se týče financí, investování a nebo třeba kryptoměn. Když se podíváme na druhou regulaci, kterou právě teďka na evropské půdě velmi intenzivně projednávají, není se co divit. V posledních týdnech jsme viděli obrovský propad na Terra Luna, algoritmickém stablecoinu. Pokud vůbec nevíte, o co se jedná, tak já vám tady nahoru dám video, kde jsem přesně popisoval, co je Terra Luna, jak funguje, na čem se tam vydělávalo a taky kvůli čemu krachla. A dokonce přesně tady to nařízení vypadá, že se snaží odstranit primárně přesně podobné měny, ale možná trošku špatným způsobem. Nicméně jenom hodně v rychlosti, tak stablecoin Terra Luna je jeden ze stablecoinů, který dokázal během pár hodin naprosto ztratit svoji hodnotu a udělal mnoho lidí nešťastných, protože v tom ztratili mnoho peněz. A přesně tahle velká ztráta peněz je důvodem, proč se to Evropská unie snaží trošku regulovat, stejně jako ostatní kryptoměny. Ale tady možná o trošku více. Stablecoin je v zásadě kryptoměna, která by neměla být příliš volatilní vůči běžné měně. Což znamená, že by neměla být volatilní třeba vůči dolaru nebo měně, kterou si zaspecifikujeme. A přesně tady to připravované evropské nařízení s názvem MiCA, neboli Markets in Crypto Assets, neboli taky v článku velmi dobře označeno jako kladivo na stablecoiny, nastiňuje mnoho požadavků, které by chtěla právě po stablecoinech, které tady budou obchodované v Evropské unii. A musím říct, že mnoho z těchto podmínek je přinejmenším hodně zvláštních a vypadá to, že je to šité hodně horkou jehlou. Nicméně řeknu vám k tomu pár mých názorů. Jako první z výběru bodů z návrhu MiCA je, že stablecoiny budou muset být navázány i na kurz eura, zatímco nyní drtivá většina této odnože kryptoměn vykazuje paritu k dolaru. Není vůbec překvapivé, že u většiny stablecoinů využíváme jako paritní jednotku právě americký dolar, protože je to dáno historicky, prakticky jakákoliv měna je právě navázaná na americký dolar. A víte možná proč? Dost často centrální banky nenakupovaly jenom zlato nebo jiné drahé kovy, ale nakupovaly právě i americké dolary, které se vždycky považovaly za takovéto platidlo, se kterým se dá platit skoro všude. A jestli jste jeli někam na dovolenou, třeba na Filipíny, Tajsko a nebo skoro kamkoliv na světě, nebylo až tak překvapivé, že tam brali i americké dolary. Takže obecně americký dolar se docela často využívá jako právě ta měrná jednotka a vidíme to i třeba v případě nějakých krizí a podobných věcí. Tak zatímco česká koruna velmi oslabí, tak ten americký dolar relativně drží. Vydavatel stablecoinu musí po dosažení milionu denního počtu transakcí v průměrné celkové hodnotě 200 milionů eur přestat emitovat další digitální mince. Tento bod mně přijde hodně zvláštní právě kvůli tomu, jak je koncipován. Já chápu, snaží se tady nějakým způsobem snížit riziko algoritmických stablecoinů, ale my tu nemáme jenom algoritmické stablecoiny, my tu máme i opravdu stablecoiny, které jsou něčím podložený. Představte si, že budete mít tady podložený stablecoin 200 miliony eur a k tomu bude vyemitováno 200 milionů coinů. Což samozřejmě dává jistotu, že budete mít právě ten kurz 1:1 a bude se to držet na stejné úrovni. No, ale v tuhle chvíli vy už nemůžete emitovat další coiny, což znamená, že vy, i když tady přilijete dalších 50 milionů eur a teoreticky byste tedy mohli vygenerovat dalších 50 milionů stablecoinů, tak vy už to nemůžete udělat, protože samozřejmě je to tímhle zaražený. A to mně přijde ohromná škoda, že vlastně nemůžou tímhle způsobem navyšovat ty prostředky v daných stablecoinech. A to mně přijde hrozná škoda právě i do nějakého budoucího využití. Takže tohle je hlavně ten důvod, proč já s tímhle úplně nesouhlasím. A další otázka je, proč zrovna 200 milionů a ne 250, 350 nebo 500 milionů. To je takový jako vycucaný číslo. Evropská centrální banka má mít právo veta v povolovacím procesu pro působení na evropském trhu. A rovnou to spojíme s dalším bodem. V ideálním případě by schvalování stablecoinů pro trh EU trvalo od 6 do 8 měsíců. Když pominu vlastně nějakou filozofii za kryptoměnama a podobně, tak dokážu přistoupit na to, že to bude Evropská unie nějakým způsobem schvalovat. Nechápu, proč to bude trvat tak dlouho, to je mi otázkou, protože už ve chvíli, kdy to bude někdo schvalovat, tak by měl dostat všechny papíry k tomu a mělo by to být celkem rychlé. Jestli zatím chtějí dělat i nějaké průzkumy white paperů a podobných věcí, tak to by mě zajímalo, kdo to bude dělat. Poskytovatelé kryptoslužeb nesmějí nabízet úroky ze stablecoinových vkladů. No, jelikož většina těch stablecoinů využívá nějakého principu právě dorovnávání k tomu jednomu dolaru a nějaké arbitráže nad tím a na tom ty lidi dost často vydělávají, tak by mě zajímalo, jak to chtějí tedy udělat, respektive jestli jenom zakážou jim poskytovat tu službu, ale my jakožto jednotlivci si tam budeme moct nad tím tradovat a dělat podobné věci. Vůbec nevím, jak tohle je myšlený a to je právě ten důvod, proč si myslím, že si udělali jenom nějakou rešerši. Hele, co vlastně ta Terra Luna, jaký tam byly problémy? Tak tyhle, tak to prostě zakážeme. Ale že zatím není žádná pořádná myšlenka. Vydavatel stablecoinu musí disponovat vlastním kapitálem ve výši 350 000 eur nebo v hodnotě odpovídající 2% jeho rezervních aktiv. Rezervní aktiva musí plně pokrývat deklarovanou hodnotu mincí konkrétního stablecoinu. Tohle je bod, se kterým bych mohl souhlasit, co by tam dodalo trošku tu jistotu a začínám možná trošku chápat, proč to chtějí navázat všechno na euro, protože si myslím, že mají trošku strach, že euro bude potom zbytečný. Nicméně, když to všechno omezí na to, že všechno bude muset být párováno právě k euru, všechny vlastně aktiva, které pod tím budou sedět a budou tím zajištěný, právě ty stablecoiny budou v euru, no tak budou mít skoro vyhráno i pro následujících x let. Jak jsem říkal, tahle regulace je hodně šitá horkou jehlou, nedivím se, zatím je to jenom jeden z návrhů, který se bude ještě hodně česat, ale samozřejmě i tady už vidíme, že je tam mnoho problémů, které by mohly nějakým způsobem omezit možnosti právě nás, jakožto Evropanů, protože musíme se dívat i na to, že právě mnoho stablecoinů, které jsou navázány na dolar, by se tady nesměly vlastně tradovat a to bude pro nás spíše to omezení, než že by nám to nějak pomohlo. A to už je pro dnešek ode mne všechno, díky, že jste se podívali až do konce tohohle videa. Tady pod videem ještě můžete dát ten like, pokud se vám video líbilo, dejte ten odběr, aby vám neuniklo nic nového a rovnou mi napište, co si myslíte o těchto regulacích a uvidíme se u dalšího videa. Zatím ahoj!